nesmím rozhodovat o svém životě. Paní hraběnko, váš manžel hrabě do pejrek. Jste ještě krásnější, než mi říkali. A já šerednější, než jste slyšeli. Bioskop uvádí. Nechám vás, abyste se připravila. Ty červené by vám slušily. Nic ode mě nečekejte. Nikdy nebudu vaše. Máte pravdu. Přijdete ke mně sama. Přestaňte, pane! Neriskujte život! Jde o vaši čest a lásku. Ta má nedozírnou cenu. Stále to krvácí. Zajízví se to. Nechte mluvit mě. Je čas, abych dostála svým manželským povinnostem. Už nechcete odjet? Ne. Největší filmová milovnice se vrací. Hrabě de Peyrac je mocný a nezávislý muž. Brzy bude bohatší než král. Musí mít nějaké slabé místo. Miluje svou ženu. Tak ho dostaneme přes ní. Máš nějaké hříchy, ze kterých bys se směla vyspovídat? Mám otče. Mou vinou zemřel jeden mých. Vraťte dopisy a budete žít. Nemůžete bojovat proti králi. Na příkaz krále jste zatčen. Já svého muže neopustím. Potřebuje ochranu. Je v bezpečí. Ne, je v nebezpečí. Nechtěli tě, ale já ti nabízím nový život. Budeš jejich markýza. Markýza andělů. Angelika. V kinech od 27. února.